Nazdar lidi, já jsem Luke Frey a tohle je můj brácha. Čau. Konečně ses představil normálně. Já vím, no. Třetí pokus, dámy a pánové. Hodně jste si psali o to, abychom natočili další video s bráchou, tak jsme si řekli, jo, hele, mohli bychom něco ještě natočit. Něco jo. Ale snažili jsme se vymyslet opět něco originálního, jako v případě minulé hry, co jsme točili spolu, což bylo hádání songů na základě pofiderních překladů z Google překladače. To se vám očividně docela líbilo. No, bylo to oblíbený. Je to třetí nejsledovanější video u mě na kanále, takže... Když jsem tam já, že? Ty moc egoistický, ne, na můj kanál. Tadyhle neděláme egoistický joky. Aha, tak já jdu k Martimu. Vymysleli jsme si proto teda novou hru, pro kterou máme krycí název Uhodni reklamu. Bude to v tom, že jeden bude malovat nějakou reklamu a ten druhý bude muset hádat, co to bude. Přesně tak, prostě úkolem toho, kdo nekreslí, je uhodnout, jakou reklamu ten druhý kreslí. A protože jsi starší, tak začínáš. Jako? Nevíš, co to je? Nemáš sebe menší tušení. Je to vládně hruška, že ne? Jak jsi na to přišel? Jak jsi... Je ta trouba, jak jsi něco řekla. Ta trouba? No, a potom jsi uvědomil tu reklamu. Já teďka nevím, to je nějaká pojišťovna? No, to je takový docela podvodníci, no. Nechápu, jak jsi na to přišel tak rychle. Já jsem čekal, že ti budu muset ještě třeba kůžičky a pejska nakreslit. Ne? Jo, toto je vládně hruška, toto je... Zaplo? Zaplo. OK, máš bod. Jsem vážně zvědav, co mi nakreslíš. To já taky. Jo, ty to ještě nevíš. Zatím to vypadá jako pan vajíčko. Tak. Víš, co to je? Tam. No to je tam, jako, že, tam, to je jako že jeden člověk řekne jakoby tam a druhý tam. Já bych měl asi víc začít sledovat televizi. No, měl bys, takže... Tam, to zase... Mě... Zatím to vypadá jako nějaký pořad Dády Patrasové, pro tohle Boha. Teďka bude takový, že už bys to mohl potom poznat. Ježiši, já vím přesně. XXX, ta, ale to je jo. Není tam, ale jo, ta. Teďka je nová. Teď je nová? No, oni jsou na ty ulici a jakože on něco řekne, tam, jak se slyšel, ta. Pak? Myslím, že teda to je o to. Přiznávám, že tato reklama mě nějakým záhadným způsobem minula. Tak jdeme na další. Začneme takto, nevíš? Ani si netypneš, ne. Jo, vím. Fousaté léto, volá. Jo, tak ale léto. Jako bez těch fousů by to nepoznal. Ale vypadá to trochu jak malej nejfejk, to přiznávám. No, já jsem si nejsem říkal, to je nejfejk. Díky za otázku, měj se. Je čas nabrat hrovo umění výtvarné. Co to bylo za slovo sled? Šejec. Jak si ustrnul. To vidím. Já teďka moc jako nesedu ty reklamy, já to vidím. Já taky ne. Já to většinou přepnu. Já taky. Jsi mi to fousaté léto vybral jako. To chtěl krasit fousaté léto. Následujících 10 minut se budeme koukat na Matyášův přemýšlející obličej. Tak já to udělám. Jo, já to udělám. To už musí být pan vajíčko toto. Pomeň, teď si to normálně propil na všechny další stránky. Já si myslím, no. Ne, počkej, tak já tohle kašu. Teď to celý zaškrtal. To je totiž mega, já to udělám jinak. Tady bude... Lidi, on tam původně nakreslil jenom tady ty dvě čárky, to vypadalo, by stál na stole, to takže... To není vůbec a teď tam přidělal tu prostřední a tvrdí, že stojí za stolem. On se prostě nemůže přiznat, že vyhrávám. Nevyhráváš. 60 h. Let. Ta paní má proč tak velkou pusu? No, protože se ta té pusy týká. To asi není reklama na ty zažívací problémy, jak je tam ten pán grilluje a... Cítím se, kdybych měl přišel kameny. No dobře, tak já k tomu něco domaluji. Offscreen, takové je taky to přerušení, takové to... Teď mi úplně pohnul s kamerou, ježiš, ty seš amatér. Tady je jako to špatný pohyb. No, to se nás udělal hodně špatný pohyb. No a ty to zase hodně špatně opravil, Lukáši. To je kartáček na zuby, ano. To je pasta. No, moje umění v kreslení je na úrovni... Tohle je pasta. A pán něco říká. Kde je... Můj smíšek. Ano! To je krásná reklama na zubní protézu, viď? To bylo na pastu? Ne, to byla zubní protéza. Ne, to bylo na takový to lepidlo. Takový to lepidlo na zubní protézu. No, to je ono. To je, myslel, že a to si myslím, že se dává na kartáček. No si píš, a tak se nalese na to. Jako já si vím, co jde, že? No ano, jako to myslím, oni mají takový ty fandící na hlavách, ne? A takový ty věci. Ne, nevíš, jo. Jo, počkej, není to něco jako Marcel, že? No, už se blížíš. Není to na ten Lidl? Jo! Jo, v tom Lidl, jak oni se jmenovali? To je Marcel a tohle je Ihnačák. Ihnačák, jo. Já myslím, že jsem tu podobu celkem trefil. Tak jako je hezký, že kreslíš můj budoucí domov, no, ale... No, jako YouTube, vidíme jenom YouTube, tak nějak takhle asi. Kreslí popelnice. Je to půvabné.
je ta reklama natáčená v Brazílii. Taková, vypadá to trochu jak telenovela. Je to takový ten osvěžovač vzduchu, že? Jo. Cítím vůni potůčku. Levandulová zahrada. Ale ona je nejvíc prostě, jakoby, nejvíc na hlavu je to, že oni říkají, že se cítí jak někde v lese. Přitom oni sami vidí, že oni vlastně vedou nějakou baráku a tam asi v lese nejsou. Nejzásadnější tady na těchto reklamách je vždycky ten titulek, co tam je dole. Že to jsou skuteční lidé, žádní herci. Dobře, to je právě nějaký teleshopping. No, Horst Fuchs to není. No, to mi je jasný. To je ženská chlap, že? Pokud jsem řekla. Ne. Zhubně nebo Příběr. Nehádáme televizní pořady. A jako to by tak co to že jako. Dobře, jinak. Počkej, já vím. To je takovej ten teoreticky zabijete reklama, jak není vždycky spadeno. Jo. I banku můžete mít rádi, ne? Nějak tak to je, myslím. Přesně, tady padá ta věc. Jo, výborně. A tady pán je potom. Jasný, pokud vám toto video líbilo a chtěli byste další video s bráchou, tak nezapomeňte dát like. Kolik si dáme hranici lajku pro další video? 60 tisíc. Ne, dáme si hranici 15 lajků pro další společné video, můžete nám dolů do komentářů napsat, jak by třeba naše další společné video mělo vypadat. Nějak originálně přinejmenším. Něco originálního ideálně, protože my nechceme točit úplně mainstream, chceme točit něco nového, něco neokoukaného. Zkoukněte moje sociální sítě, hlavně Instagram, zkoukněte i bráchu v Instagram, máte ho dole v popisku. A já se budu těšit zase příště nový videa, úterý a pátek, tady na tomto kanále. Mějte se krásně a čau!